Hezký podvečer. Vítám vás na našem povídání se studenty Institutu politologických studií. Dnes si na nás udělala čas Anet, studentka třetího ročníku oboru politologie a mezinárodní vztahy. Ahoj, Anet. Ahoj. A ještě Tom, student druhého ročníku oboru politologie a veřejná politika. Ahoj, Tome. Ahoj. V následující zhruba tři čtvrtě hodince si s Anet a Tomem budeme povídat o tom, co je přivedlo ke studiu na Institutu politologických studií, proč si vůbec vybrali Fakultu sociálních věd, jak se připravovali na přijímačky, jak se jim u nás líbí a co vůbec obnáší studium jejich oborů. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, ať už přímo na Anet nebo Toma, nebo jakékoliv další organizační otázky, pište je prosím do komentářů pod video a odpovíme vám na ně buď přímo v našem streamu, anebo později v komentářích. Tak a teď už přímo k věci. Anet, ty studuješ politologii a mezinárodní vztahy a svoje studium už pomalu dokončuješ. Plánuješ v červnu státnicovat. Co studium oboru politologie a mezinárodní vztahy obnáší? Na co jsou předměty třeba hlavně zaměřené? Tak během těch tří let studia na IPS si projdete velkou škálu předmětů. Jsou zaměřené primárně na tři oblasti. První dvě vyplývají přímo z názvu politologie a mezinárodní vztahy, takže je to politická věda, jsou to mezinárodní vztahy a doplňuje politické myšlení nebo teda filozofie. A společně s obhajobou bakalářské práce tyto tři hlavní předměty tvoří státní závěrečnou zkoušku. A během studia bych asi trošku uvedla, jak vypadají předměty na vysoké škole. Setkáte se s takovými třemi typy předmětů. Jsou to předměty povinné, kterým se bohužel nebo bohu dík nevyhnete. Pak jsou to povinně volitelné předměty, ze kterých musíte splnit určitý počet kreditů, ale je zcela na vás, jaké si vyberete, je seznam těch předmětů a můžete si volit podle toho, co vás zajímá. A pak jsou to volitelné předměty, které jsou zcela na vás a třeba nemusí být ani z Fakulty sociálních věd. Mezi ty povinné předměty, kterým se nevyhnete, patří hlavně teda ty státnicové předměty, takže si projdete právě třeba politické myšlení od antiky až po současnost. Dozvíte se o vzniku a vývoji politické vědy jako takové. A v oblasti mezinárodních vztahů si projdete dějiny mezinárodních vztahů, nějaké teoretické ukotvení a také současné problémy či evropskou integraci. Já si myslím, že díky tomu, že máte ty povinně volitelné předměty, tak si vlastně můžete vybrat to, co vás zajímá a rozšířit ty znalosti z té dané oblasti. A já třeba můžu uvést, že moje oblíbené povinně volitelné předměty jsou například dějiny mezinárodních vztahů, politická geografie či politické strany v Evropě. A vlastně díky tomu, že ten záběr oboru je takhle široký, tak si tam, myslím, všichni jako najdou to své. A naopak třeba předměty, které se vám zdají jako nějak nudné nebo vám vzdálené, tak třeba díky tomu studiu zjistíte, že jsou přesto zajímavé. Děkuju. A stejná otázka i na tebe, Tome. V čem jsou obory mezinárodní vztahy a veřejná politika podobné a v čem se naopak liší? Tak podobné jsou hned vlastně v prvním ročníku, kde máme některé předměty stejné, jako třeba úvod do ekonomie nebo do úvodu sociologie. Ale potom se ta naše veřejná politika liší hlavně tím, že se soustředí na český politický systém a na různé druhy politik, ať je to sociální, vzdělávací, rodina, je tam vlastně spoustu předmětů, které si můžete vybrat. Děkuju. A nějaký tvůj oblíbený předmět? Jo, tak mě teda hodně baví předměty, které se zaměřují na spojení média a politiky. A teďka jsem si zapsal vlastně ve druháku předmět politická modernita, a kde hodně pracujeme s různýma filmama, s knížkama a potom na to implikujeme třeba různé teorie mezinárodních vztahů a tak, takže to je super. A to je teda povinně volitelný předmět. Jo. Děkuju, já jenom doplním, že politologie a veřejná politika je meziinstitutový obor, je rozdělen mezi instituty politologických studií a sociologických studií, takže pokud nás sledují nějací uchazeči, tak se můžou potom podívat i na call, který se bude streamovat, když bude mít svůj den institut sociologických studií. A Anet, tobě už se blíží deadline odevzdání bakalářky pomalu. Na jaké téma píšeš? No, už se to mílovými kroky blíží. Já bych tady asi navázala na to, jak jsem říkala, že
ačkoliv se nějaké předměty můžou zdát nudné nebo vám vzdálené, tak nakonec zjistíte, že jsou zajímavé. Já jsem třeba nikdy nebyla úplně fanoušek filozofie, ale díky politickému myšlení jsem právě trochu začala pronikat do toho světa filozofie. A právě loni jsem si jako povinně volitelný předmět zapsala seminář k politickému myšlení 15. až 18. století, ve kterém se jako čtou vybraní autoři a následně se jako zamýšlíte nad nimi a snažíte se zamyslet třeba nad jejich přesahem do současného světa. Což mi za prvý dalo mi to velkou výhodu, že jsem se pak nemusela tolik učit na ten povinný předmět, že už jsem měla načteno, ale hlavně mi to jako rozšířilo obzory a začala jsem tu filozofii vnímat jako ne jako nějakou nudnou interpretaci těch daných témat, ale v daleko širší perspektivě a nakonec jsem se rozhodla psát bakalářku filozoficky zaměřenou, což by mě asi teda nikdy před nástupem na vysokou školu jako nenapadlo, že zrovna já budu psát filozofickou bakalářku, protože mě to fakt jako nikdy nezajímalo. Ale teda ve svý bakalářce píšu o dělbě moci podle federalistů, kteří při obhajobě ratifikace americké ústavy se inspirovali jak Montesquím, tak britským politickým systémem, tak se snažím zjistit, jestli se v té dělbě moci čím se inspirovali více. Mm-hmm. A Tome, ty jsi ve druháku, máš sice ještě čas odevzdávání bakalářky, ale musíš odevzdávat takzvané teze, takže jaké bude tvoje téma? Já nad tím poslední dobou čím dál tím víc přemýšlím a chtěl bych si zvolit něco s problematikou Evropské unie, jelikož jsem letošním rokem první rok EU Career Student Ambassador na Univerzitě Karlově, takže trošku vidím víc do té problematiky institucí EU a práce v těch institucích, po případě stáží, takže bych rád to situoval tímhle směrem. Máte oba dva hodně zajímavá témata, takže mu to držím palce. Proč jste se vůbec rozhodli pro studium oboru, který studujete? Na jaké další obory nebo školy jste se případně hlásili? Anet, můžeš první? Jo, já jsem se tak jako o politiku a veřejné dění zajímala odmala. Hlavně jako s dědou jsme sledovali například zasedání poslanecké sněmovny či volby. A pak to nějak pokračovalo, na základce mě klasicky bavily jako jazyky, zeměpis, dějepis, občanka a vlastně to vygradovalo na střední škole, kdy mě jsem strašně bavil předmět, který se jmenoval geopolitika, takže jsem se pak začala pokukovat po podobném oboru a našla jsem právě, že Fakulta sociálních věd má právě politologie a mezinárodní vztahy, takže to byla jasná volba. A jako další jsem si dala přihlášku právě na druhý obor na politologie a veřejnou politiku a pak jsem se teda ještě hlásila na práva, ale jako politologa a mezinárodní vztahy byly pro mě na prvním místě od začátku. Uh-huh. A ty, Tome, dával jsi třeba i přihlášku na mezinárodní vztahy? Je vtipné, že my jsme s Anet studovali stejnou střední školu a geopolitika byla naprosto úžasný předmět. A já jsem si dal přihlášku vlastně jenom na dvě školy, na FSV, na obor politologie a mezinárodní vztahy a politologie a veřejná politika. Ale trošku jsem se vykašlal na SCIA, že jsem si říkal, že prostě mi to stačí. Takže ačkoliv ten test nebyl úplně těžký, tak stejně mi ten součet nevyšel, abych se dostal na mezinárodní vztahy. A dostal jsem se jenom na veřejnou politiku, ale vlastně nakonec jsem rád, že studuju to, co studuju, protože mě to baví víc, jelikož bych moc nezvládal některé ty filozofické předměty na mezinárodních vztazích. Tak jo, nakousl si téma přijímaček, v tom budeme pokračovat ještě později v našem streamu. A Tome, ty jsi z Plzně, ale v Praze bydlíš na bytě se spolubydlícími. Máš třeba nějaké tipy pro studenty, kteří si budou snad na podzim hledat v Praze ubytování? Já jsem vlastně studoval v Praze už od střední, takže jsem byl 4 roky na internátu a rozhodl jsem se, že na výšce už nechci. Nechci být na internátu ani na koleji, takže jsem se snažil se najít byt, což vlastně nebylo tak těžký. Ono záleží samozřejmě na tom, kolik máte financí, ale když si seženete brigádu, a případně vás nějak podporují rodiče, tak se dá ten pokoj buď samostatný, anebo s někým sdílený sehnat úplně v pohodě v Praze. I kousek od školy, já to mám vlastně 25 minut do školy a 20 minut do práce. Ale samozřejmě Univerzita Karlova nabízí hned několik možností kolejí. Já jsem pozitivní feedback slyšel vlastně jenom na kolej Švehlovku, Hvězdu či Kajetánku, ale věřím, že jsou taky v pohodě. Akorát důležitý je u těch kolejí
se hlásit co nejdřív, protože bývají dosti plné. Určitě, pokud nás sledují nějací budoucí studenti, kteří uvažují o koleji, tak to opravdu řešte co nejdřív, protože ty kapacity jsou hodně omezené. Ale všichni doufáme, že se na podzim zase všichni potkáme v Praze, protože momentálně jsme na online výuce a hodně studentů je doma v různých koutech České republiky nebo na Slovensku. A Anet, jaká je pro tebe ta online výuka? No, pro mě je teda osobně docela složitá, náročná, protože se nejsem moc schopná koncentrovat na to a věřím, že je to teda i náročné. Za prvý mi chybí, jakoby neumím se koncentrovat, ale taky mi chybí jako ta atmosféra té školy a spolužáci samozřejmě. A věřím teda, že je to náročné i z druhé strany vyučujících, když třeba u větších přednášek většina studentů nemá zaplou webkameru, takže mluví do počítače, nemají vlastně jako nevidí, jak se ty studenti tváří, nemají žádnou jako interakci ani zpětnou vazbu. Ale myslím si, že to v rámci možností na IPS zvládáme, co nejlépe to jde. Takže se to dá. Je to samozřejmě, jako byla bych samozřejmě radši chodit do školy přímo do budovy, ale co se dá dělat. A už jsi nakousla téma budovy školy. Do jakých prostor fakulty se mohou studenti na podzim snad těšit? No, normálně bychom se mohli těšit do naší budovy v Vinonicích, kde IPS sídlí, ale ta je v současnosti v rekonstrukci a vznikne tam moderní kampus. Takže jsme se na 2 roky, na tenhle, co teďka probíhá, a na ten následující přestěhovali do budovy v Pekařské v Nových Butovicích. Letos jsme se tam teda moc neohřáli, ale doufejme, že teda se tam uvidíme v Nových Butovicích od dalšího semestru. A Anet, plánuješ i magisterské studium na Fakultě sociálních věd, také teďka vlastně musíš podávat přihlášky a řešit i přijímací zkoušky, tak uvidíme se s tebou na podzim v budově FSV. No, děkuji za připomínku, že to musím vlastně podat. Určitě plánuju zůstat na fakultě, chtěla bych zůstat na IPS, ale pokukuji i jako, co nabízí ostatní instituty. Ale myslím si, že většina absolventů mi dá za pravdu, že z IPS se hrozně těžko jako odchází. Ať už kvůli vyučujícím, tak atmosféře i jako tomu studentskému kolektivu. Takže já bych na IPS rada zůstala, buď budu studovat jenom tam, nebo bych třeba zkusila 2 magistry, jeden z nich určitě na IPS. A máme na IPS vlastně 3 navazující magisterské obory v češtině. Prvním z nich jsou bezpečnostní studia, která teda mě osobně úplně nalákají, takže tam si přihlášku nebudu dávat. Pak jsou to mezinárodní vztahy a pak politologie a na oba tyto obory teda plánuju si tu přihlášku podat. Já teda studuju politologii a můžu všemi 10 doporučit. A pokud nás sledují nějací uchazeči právě o navazující magisterské studium, můžete samozřejmě i vypsat dotazy do komentářů, ale odkážu vás také na příští pondělí, kdy ve 4 hodiny proběhne podobný stream jako dnes, ale se studenty magisterských oborů napříč obory celou fakultou. Takže se určitě připojte i příští pondělí. A Anet, mám tady na tebe otázku od Tomáše Kouby. Jak se ti píše bakalářská práce v době covidu? Nechybí ti konzultace nebo možnost využívání knihovny? No, píše se těžko, ale nevím, jestli jenom v době covidu. Jestli je to úplně tu dobu, ale jo, samozřejmě je to náročnější psát třeba pro studenty, kteří radši píšou právě v knihovně nebo po kavárnách, takže musíte být furt doma a najít si teda na to nějaký to ideální prostředí. Ale snažíme se, co to jde. A využívání knihovny, můžeme si vlastně teďka vyzvedávat knížky pomocí výdejního okénka, anebo je nám teďka prodloužili přístup do digitální knihovny Kramerius. Takže to se dá využít, i spoustu internetových zdrojů další používám a konzultace máme normálně online přes Zoom, takže osobně já s tím problém nemám. Konzultujeme s mým vedoucím přes Zoom, takže tohle beru v pohodě. Tak jo, děkuji za odpověď. A s Anet už jsme probrali, teda kam budou směřovat její další kroky studiem. A co ty, Tome? Ty máš opět zase čas, ale kam povede tvoje další cesta? Já se pořád držím toho, že bych rád po škole zkusil ministerstvo zahraničních věcí a chtěl bych vyzkoušet na magistra politologii u nás na IPS, ale teď jsem si podával přihlášku na Erasmus, takže uvidím, jaký to je studium v zahraničí a možná bych zkusil magistra v zahraničí. Ale ještě je pravda, že času mám dost. Nejradši bych
teďka vymyslel tu bakalářku. A ty už si to mě nakousl, že bys chtěl něco dělat na ministerstvu zahraničí. A co bys chtěl dělat i potom po dostudování třeba magistra, nebo jaké oblasti celkově bys se chtěl věnovat? Já bych hrozně rád pokračoval po studiu magisterském na diplomatickou akademii ministerstva zahraničních věcí. A potom bych se třeba rád v budoucnosti stal velvyslancem České republiky. Ale pokud mi to nevíde, tak zkusím právě že kariéru v institucích Evropské unie, protože věřím, že tamto mezinárodní prostředí je taky úžasný a už se znám s pár zaměstnanci třeba Evropského parlamentu a vypadá to jako sranda práce. A co ty, Anet? Kam bys ty chtěla směřovat? Já teda úplně takhle jasno jako tom nemám. Ale já třeba v současnosti pracuji v marketingu a public relations a ráda bych třeba do budoucna to studium a práci trochu propojila a věnovala se třeba politické komunikaci, takže do budoucna například nějaké odbory komunikace veřejných institucí, ale ještě to je vzdálené. Mm-hmm. A máme tady další dotaz od Šimona Hlinovského. Jestli už jste četli knihu Očima mladého aktivisty? Já se teda přiznám, že jsem ji nečetla, ani jsem o ní neslyšela, tak si ji tady po streamu vygooglím. Já tak o ní slyším poprvé, takže potom poprosím Anet o link. Super, děkuji za odpověď. Jedna z častých otázek budoucích studentů je, jestli se dá při studiu i pracovat. Anet, ty už si nakousla, že pracuješ. Na jaký úvazek pracuješ a jak to zvládáš společně se školou? Já mám v současnosti dvě práce, ale obě dvě mám na částečný úvazek, že dohromady mi to dá tak přibližně ten půl úvazek. A zvládám to v pohodě s tou školou, ale musím se přiznat, že jsem například v prváku jsem nepracovala, nechala jsem si trochu času na to, abych se zorientovala a trochu jsem si dala klid a vlastně jsem chodila jenom na nějaké brigády víkendové nebo příležitostné a začala jsem pracovat až od druháku. Ale zase nechci úplně machrovat, že to zvládám jako levou zadní, protože já mám fakt štěstí, že i kdyby nebyl covid, tak obě dvě práce můžu dělat jako home office a mám je dost i časově flexibilní, že prostě jsem si mohla, když samozřejmě něco nehoří, tak je můžu dělat kdykoliv mám čas, takže jsem to mohla dělat třeba mezi přednáškami, takže já úplně jako nechci machrovat, že se to dá zvládnout levou zadní, ale já tady mám jako štěstí na tu práci, že to zvládám. Mm-hmm. A když jsme u toho, tak mě napadá, kolik dnů v týdnu ti třeba zabere škola? Dá se to nějak poskládat třeba do dvou dnů, nebo to opravdu zabere třeba pět dnů v týdnu? Asi jaký ročník? Jelikož si ty předměty na vysoké škole můžete volit podle vás, pokud teda to nemá nějaké prerekvizity, tak si je můžete dát podle vás, takže, ale většinou v průměru si myslím tak tři dny v týdnu, že to zabere. Teďka už samozřejmě díky tomu, že jsem ve třetíku, tak už mi to zabere méně, ale že už mám většinu hotovo, takže je to lepší. Uh-huh. A tobě, Tome, kolik zabere obor politologie a veřejná politika času? Je to hrozně individuální, protože já jsem si třeba v prváku, ono za celý studium bakalářský, tak musíte splnit 180 kreditů a já jsem se rozhodl, že si hamty trošku ty kredity naženu, takže jsem si dal v prvním ročníku v každém semestru 50 kreditů a teďka v prvním semestru druhého ročníku taky 50 kreditů, takže na zbývající rok a půl mi zbývá jenom 30. A takže jsem občas to měl krušnější, že někdy mi to jako 4 dny 100% zabralo, ale kdybych to měl tak zprůměrovat nebo co vím od spolužáků, tak si myslím, že ty 3 dny se to dá. Vlastně teďka mám čtvrtek, pátek volný v rozvrhu. Uhum. A i v pondělí, který středa, takže potom jakoby nemám tolik těch hodin těch přednášek. Uhum. Ale to si pamatuju, když jsme ještě docházeli do Jinonic, tak právě, že nějak 3 dny. Uhum. Uhum. Dobře. A máme tady otázku od sledujícího, od Radka Urbana. Podal jsem si přihlášku na obor politologie a mezinárodní vztahy, kde tedy normálně probíhá prezenční výuka. Původně jsem myslel, že to probíhá přímo v budově fakulty, která je tuším kousek od Národního divadla, ale slyšel jsem teď něco o Jinonicích. Jak to tedy je? Jestli si někdo ujmete slova. Já nevím, chceš to jmenovat, mám já. No, pověděj.
Takže ta budova u Národního divadla, tedy Holar, tak tam sídlí děkanát a studijní oddělení a také tam má výuku Institut komunikačních studií a žurnalistiky, ale Institut politologických studií sídlí v Věnonicích, teda teďka při rekonstrukci, teda v těch nových Butovicích, a výuka probíhá tam. Takže neprobíhá na Holaru v centru, probíhá v Věnonicích teďka, potažmo teda v nových Butovicích. Ale můžete zapsat některé předměty z IKSŽ, pokud vás zajímají. Většinou se vám vlastně počítají do nepovinných, myslím. A potom budete teda studovat nebo mít některé předměty na Holaru u Národního divadla. Ale jinak Institut politologických a sociologických studií sídlí právě ještě příští rok v Pekařské 16 v Nových Butovicích. A poté se budeme stěhovat do nově přestavěných Jinonic, kam se moc všichni těšíme. Tome, ty už si říkal teda, kolik ti zabere škola času, ale ty chodíš taky do práce, asi teď i na stáži na úřadu vlády. Jak jsi k té stáži vůbec dostal? Ke stáži jsem se dostal vlastně na IPS, tak máme předmět stáž v praxi, který je povinný pro oba dva předměty. Takže tam jsem vlastně absolvoval stáž v letním semestru minulý ročník na Ministerstvu zdravotnictví. A koukal jsem, že máme i stáž v praxi 2, který je povinně volitelný pro politologii mezinárodní vztahy. Pro politologii veřejnou politiku je zatím bohužel nepovinný, ale velmi mě zaujala tam nabídka vlastně stáže na úřadu vlády, kde teďka spolupracuji vlastně v oblasti Eurocenter. A kolik mi to času zabírá? Teďka dělám jeden překlad. Jeden strategie a jinak s prací, tak tam jsem normálně brigádně, potom mám ještě nějaký jiný brigády, který se dají dělat z domova, ale takže já nevím, ta stáž mi zabere třeba 4 hodiny týdně. Hrozně záleží, protože třeba na tom ministerstvu zdravotnictví, tak tam vlastně ta docházka byla taková, že jsem mohl tam chodit častěji, ale tady pro mě není tolik práce během týdne, takže to mám tohle rozdělené na déle. Máme tady další dotaz od Anešky Kotkové. Chci se zeptat, jaký je první semestr na IPS? Jde o velký studijní šok? Tome, jestli se můžeš ujmout slova. Pro mě to šok nebyl. Nebo po seznamovacím kurzu ten návrat do školy byl trochu šok, ale jinak studium jako takové ne. My jsme měli super tu střední a i vlastně některé předměty tam fungovaly trošku na samostudium, takže pro mě byl trošku šok aula, že je docela veliká, kolik lidí vlastně najednou na přednášce je a že ten přístup oproti té střední není tak osobní na těch velkých přednáškách. Vlastně první týden v prvním semestru, tak jsem měl hlavně ty velké přednášky, ale postupem času zjistí člověk, že některé ty předměty jsou osobnější, jak je vás tam potom míň. Toho učiva je dost, ale není ho za stolik, aby se to nedalo zvládnout, popřípadě, aby to byl úplně šok. A hlavně hrozně musím poděkovat jako politologickému klubu, jako naší studentské samosprávě, protože ta vždycky podrží, nebo my vždycky podržíme, když je potřeba cokoliv, někdo netuší něco s předmětem, tak se nás dá zeptat, ale to nebudu předbíhat. Anet, souhlasíš s Tomem, nebo to byl pro tebe šok, první semestr na vysoké škole? Já bych nejdřív chtěla pozdravit Anešku Kotkovou, že se vůbec ptá, kouká se na nás. Pro mě to nebyl jakoby vyloženě šok, ale je to samozřejmě velký rozdíl oproti střední škole, že to funguje úplně na jiném principu. Nějaké ty předměty jsou založeny na samostudiu, některé máte třeba, že půl roku jakoby nic neděláte, že vlastně jenom chodíte na ty přednášky a pak je zkouška, takže si myslím, že je to spíš o tom jakoby si v hlavě nastavit, jak tu školu vlastně chcete dělat. Jestli se budete jako připravovat průběžně, nebo to necháte na poslední chvíli, myslím, že je to víc jako o nějaký sebepíli. Ale jako nebyl to takový šok, prostě je to akorát jiné. Já bych se teď chtěla dostat v našem povídání k přijímacím zkouškám. Na politologii a veřejnou politiku jsou pouze jednokolové přijímačky,
z obecných studijních předpokladů z CIO? Připravovali jste se na ně nějak? Máš třeba, Anet, nějaké tipy pro letošní maturanty? Já osobně nejsem úplně velký nadšenec z obecně studijních předpokladů. Úplně mi nevyhovují. A vím, že třeba na první pokus, asi bych měla tip, ať si jako nevěšíte hlavu. Já jsem třeba na první pokus těch OSPček šla úplně na blind. Říkala jsem se jako pohoda, ne, to nějak zvládnu. Vůbec jsem netušila, jakoby, co to je, jak to vypadá. A pak to mi trochu zlomilo vás, protože jsem jako většinu času koukala, jako četla jsem ty otázky a nechápala jsem, co se jako děje a co se po mně chce. Takže jsem odcházela s nějakým percentilem 50 deprimovaná, že nemám na to jít na vysokou školu. A pak jsem teda po tom, co jsem to jako odkládala, jsem se rozhodla koupit si tu učebnici a prošla jsem si jako vlastně ty otázky, jak vypadají, jak se to přibližně řeší. A stačilo se to fakt jako prolistovat a na dalším pokusu už prostě jsem u hodně otázek prostě věděla, ani jsem si to nemusela číst, věděla jsem jakoby tu strukturu té otázky a bylo to v pohodě. Takže doporučuju si to asi projít, no. Mm-hmm. Tome, dodal bys ještě něco, nebo jaká byla tvoje strategie na OSP? Taky úplně nejsem úplně fanda, ale jakoby moc s tím teďka neuděláme. Já jinak jsem se moc nepřipravoval, mohl jsem tomu dát víc, ale co velmi doporučuju, je tak projet si ty učebnice, nebo nemusíte si je ani kupovat, oni někde k dostání jsou, ale pokud se vám nejlépe pracuje s papírem, tak se dají sehnat. Popřípadě určitě se zeptejte na školách, jestli nemají nějaké otázky, a naučit se systém těch otázek, protože se prakticky pořád opakuje, akorát ten obsah je potom jiný. Takže já se domnívám, že se vlastně na to dá připravit. Jako ne, že budete mít percentil 100%, když jste předtím vždycky měli 5, ale určitě se v tom dá zlepšovat. A přesně, jak říkala Anet, nevěsit hlavu nad tím, když se vám první, po případě druhý termín nepovede. A co ještě doporučuji, teď už je teda pozdě, ale pokud kouká někdo, kde je třeba ve třetíku, tak jít na ten první termín. To se osvědčilo mně. Protože tam vlastně za prvý byl levnější a za druhý tam bylo méně lidí. Uh-huh. Po splnění obecných studijních předpokladů se koná na politologie mezinárodních vztazí ještě druhé kolo přijímacího řízení. Mohla by si, Anet, říct, jak probíhá to druhé kolo, na co se můžou uchazeči těšit? Takže druhé kolo na přijímacím řízení je testík, který je vlastně jako kulturně historicky zaměřený a prověřuje znalosti historických a současných reálí z domácí a zahraniční politiky. A myslím si, že na stránkách jsou nějaké vzorové testy, takže abych byla konkrétní, tak myslím, že tam byly nějaké otázky třeba na mezinárodní organizace, na evropská společenství, na významné politické myslitele či státníky a volby. Určitě bych doporučila si to projít, také je tam doporučená literatura. Věřím teda, že asi ne všem uchazečům se bude chtít číst doporučená literatura, ale asi kdybych šla znova dělat ty přijímačky, tak bych si prošla víc ty vzorové testy. Já jsem tam šla taky trochu jako nepřipravená a pak jsem u nějakých otázek jako hodně litovala a pak jsem byla zbytečně vystresovaná, že mě určitě nevezmou, protože to bylo úplně, jako že jsem to úplně zvorala. Naštěstí to teda dobře dopadlo, takže kdybych se jako mohla vrátit zpátky, tak určitě bych se víc připravila, projela bych si ty testy a třeba i ty špatné odpovědi, prostě si to progooglit, jako tu špatnou odpověď, taky abyste prostě jako věděli. Mm-hmm. Máme tady další dotaz od Milana Špinky, který má obecnější dotaz na Anet. Co je na studium PMV nejnáročnější, třeba ze začátku? Co byl největší šok, možná nějaký předmět nebo tak? Já takhle nejnáročnější. No asi, jako, jak jsme říkali, ten formát toho studia, ale třeba pro mě bylo jakoby těžký. Vím, že jsem byla hodně vyplašená z toho, že jsem přišla na přednášku a třeba jsem nestíhala si psát poznámky a říkala jsem si, že šmara, to nestíhám napsat, z čeho se budu učit, byla jsem z toho úplně jako vypleskla. Ale pak zjistíte, trochu se uklidníte, zjistíte, že to třeba jako se spolužákama pospojete nebo to dáte nějak dohromady. Že nemusí to být vůbec vystresovaný, ale jinak takhle nevím, nejnáročnější. Možná předmět, ale to už teďka pro novou akreditaci neplatí. Byla jsem nervózní předmětu české novověké dějiny.
A pana Kučery, no, docenta, takže analytika, doktora. Tak to jsem byla vystresovaná, ale jinak jako asi spíš toho formátu, no, že to je nejnáročnější se na ten formát zvyknout. Mm-hmm. Já navážu rovnou dalším dotazem od Andreji Skřivánkové. Co vám studium na IPS dalo, po případě vzalo? Tome? Tak já začnu zase PKčkem, protože to moje studium hodně ovlivnilo, takže mi to dalo dost dobrých kamarádů a potom přehled. Já si myslím, že vlastně na IPS jsem se potkal se všemi možnými různými názory, se kterými jsem buď hodně souhlasil, nebo třeba taky hodně nesouhlasil a někdy jsme byli schopni i se vlastně v hospodě nad tím jako pohádat, což mě překvapilo, že to se vlastně taky dělá, ale potom po té, dejme tomu hádce, po té výměně názoru, tak pořád jsem věděl, jako, že je to člověk prostě, kterýmu můžu věřit a že jenom to byla výměna názoru, protože jsme třeba na jedné straně politického spektra. A přemýšlím, jestli je něco, co mi vzalo. Zatím musím zaklepat, že ne. Takže... A tobě, Anet? Já musím s tím souhlasit. Asi jako první se mi vybaví to samý, že PKčko, o kterém asi budeme pak mluvit více, ale hlavně to, jako, že jsem se naučila díky těm lidem vnímat svět trošku jinak. Právě, že tam máme lidi, kteří mají jako jiné názory, jsou tam jako politicky pravičáci, levičáci, anarchista. Takže občas to může proběhnout i bez hádek, že můžeme diskutovat nějaké téma, aniž bychom se pohádali. A vlastně jako pochopit ten názor toho druhého, že ti lidé jsou schopni jako relevantně argumentovat a říct ti, co si myslí a proč si to myslí. A vlastně je super jako pochopit ten, jako nežít jenom v té své bublině, ale pochopit i ty lidi, kteří myslí úplně jinak. Mm-hmm. Takže to mi to dalo a vzalo. Vzalo, asi taky mi to nic nevzalo. Myslím, že mi to dalo jenom samý pozitivní. Děkuju. Oba dva už jste nakousli PKčko. Já objasním, že je to studentská samospráva na Institutu politologických studií, politologický klub. Vy oba dva jste letos ve vedení klubu. Co všechno klub dělá, Tome? Takže klub vlastně je studentská samospráva na Institutu politologických studií, která pomáhá studentům a i uchazečům se vším možným, ať je to třeba, dejme tomu, profesor, který neodpovídá, nebo máte dotaz na kurz, nebyli jste na úvodní hodině, nevíte teďka, co dělat, tak hlavně nehysterčit a klidně prostě nám můžete napsat na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. A potom vlastně spravuje facebookové skupiny každého ročníku, takže vždycky ten ročník má svoji skupinu na Facebooku, což vám určitě řekneme na zápise. A kde se potom můžete, na zápise bude i informace o seznamovacím kurzu, kde vlastně teďka jsem zahlídl otázku od Tomáše Kouby. Slyšel jsem, že na IPS jsou legendární seznamovací kurzy. Vyplatí se na něj jet, nebo si mám prodloužit dovolenou? Tak jestli teda můžu, tak určitě odpovím, že 100% stojí za to jet na seznamovací kurz do Horního Poříčí. Proslýchá se, že tyto seznamovací kurzy jsou legendární a hodně si z toho odnesete, minimálně aspoň jednu kocovinu. A takže krom toho, že vlastně pořádá PKčko seznamovací kurz, tak taky pořádá spoustu akademických debat, které jsou úžasné. Například vlastně letos jsme pořádali spoustu debat. Jedna byla třeba s ministrem Petříčkem, potom byla debata o ekologii, potom bylo spoustu volebních debat. Teďka připravujeme super debatu před volbama do poslanecké sněmovny a vždycky se snažíme držet těch aktuálních témat. A potom taky zábavu pro studenty na IPS, takže to jsou různé výlety, je to voda, jsou to kola, hory, pékopce. A nebo Anet vlastně má společenskou sekci, takže tady její částí přenechám. No, takže já vedu tenhle rok společenskou sekci, která při normální situaci organizuje, jako se snaží nějak zpříjemnit ten studentský život
samozřejmě to PKčko vám dá spoustu, jako, spoustu zkušeností právě jako díky debatám a takhle, ale taky to chce trošku ten, zpříjemnit si ta studentská léta. Takže my organizujeme různě třeba tematicky zaměřené party, večer deskových her, taky formální politologický ples, nebo třeba piknik. Ale bohužel tenhle rok je pro nás ta situace úplně neúplně příznivá, takže se snažíme aspoň jako v rámci té společenské sekce udělat nějaké online hry, jako například pub kvízy, a teďka můžu uvíct, že plánujeme dělat filmové debatní kroužky. Takže letos se to teda trochu těší, ale snažíme se teda, abyste měli nějaké vzpomínky na ten studentský život. A Tom už mluvil o seznamovacím kurzu. Ane, ty jsi jedna z hlavních organizátorek tohoto kurzu. Můžeš možná říct uchazečům, jak se dostanou na seznamovací kurz a co tam můžou očekávat? Potom, co jsou studenti přijatí na Institut politologických studií, ať už jsou to studenti politologie mezinárodní vztahu nebo politologie a veřejné politiky, tak vám pak rozešleme e-mailem přihlášky na seznamovací kurz. Koná se v září, jak Tom říkal, v Horním Poříčí. Je to u Strakonic a je tam areál Univerzity Karlovy. Jezdí se tam od čtvrtka do neděle a máte tam šanci poznat své spolužáky z ročníku pomocí seznamovacích her. Také tam, jelikož to organizujeme jako politologický klub, tak máte taky šanci samozřejmě se ptat těch starších spolužáků na různé rady typy ohledně studia. A také tam s námi jezdí vyučující, kteří tam mají nějakou přednášku třeba, nebo například tam jel pan ředitel nebo paní děkanka. A určitě taky doporučuji. Ono je fajn, že to jakoby na bázi tak jako dobrovolnosti, že to není takový jako v 7 hodin budíček, rozcvička, snídáně, hra, že prostě máme tam jakoby, máme tam vymyšlené ty hry, ale není povinné se jich účastnit a hlavně mezi nimi máme docela jako velké časové rozestupy. Takže mezi tím si můžete prostě se spolužákama jen tak jako popovídat. Vozíme tam deskové hry, jak se můžete počít od nás deskovku, zahrát si. A nebo i ten areál je super, že tam je docela sportovní vyžití, takže tam můžete zahrát volejbal, fotbal, basket, cokoliv vás napadne. Takže určitě doporučujeme jet. Taky se tam dá vlastně koupat vedle teče Otava, takže kdyby bylo hezky, tak se můžete koupat. A fakt doporučujeme jet, abyste poznali své spolužáky a jsou to, vznikají tam fakt jako vzpomínky, které vás provází celé studium. Na tom se asi všichni shodneme, že seznamovací kurz je hodně důležitý na začátek. A Tome, ty vedeš PR sekci, můžeš říct uchazečům o studiu, co ti to dalo třeba? Co mi dalo jako přímo politologický klub nebo? Nebo i to vedení. Vlastně. Jo, i vedení. Tak vlastně já jsem se dostal do situací, do kterých bych se běžně nedostal. S kolegou Jiřím Komárkem, který vede akademickou sekci, tak jsme častokrát museli řešit všemožné stížnosti, problémy, které by normálně, kdybych byl jenom student, tak se k ním nedostanu. Třeba když vám nefunguje crosspost na Facebooku přes dílování vlastně živého záznamu, nebo potom, když jste připraveni v knihovně Václava Havla, tam už vlastně sedí pan ministr Petříček a teď vám nefunguje kamera, takže nemůžete začít vysílat. A potom vlastně můžu říct, že mě to i trošku naučilo ten marketing, protože zjišťuju, jak fungují ty sociální sítě, nejenom na personálním, dejme tomu jako můj účet, ale i jak funguje účet spolkový, a nebo taky zjišťuju vlastně, jaký dosahy člověk může mít na Twitteru, když napíše velmi jako inteligentní a velmi inteligentní tweet, ze kterého se člověk jako může dozvědět spoustu informací, tak si toho všimne třeba 20 lidí. A když potom člověk napíše krátkou blbost, vtipnou, tak se to dostane ke spoustě lidem. Takže tohle mě to naučilo. A můžu se přiznat teda, že i jsem se zlepšil trošku v psaní různých popisků, po případě v gramatice, protože to je hrozně důležitý u toho sdílení, mít tam co nejméně chyb a mít co nejlákavější popisky. Mm-hmm. A Anet, co dalo PKčko tobě? Tak jak už jsem říkala, tak nejvíc mi to dalo ty kamarády a nějaké jiné vnímání světa, ale taky musím říct, že PKčko je super v tom, že vlastně jsou tam jakoby různé ročníky.
že prostě vysoká škola už není na tom, že se bavíte jako na střední nebo na gempu, jako máte ten, tu svoji třídu, svůj ročník, ale je to fakt jakoby meziročníkový a to PKčko sdružuje studenty všech různých ročníků. A jelikož můžete ty předměty plnit jako kdykoliv vlastně během toho studia, tak se vám prostě stane, že nechodíte na přednášky jenom s vaším ročníkem, takže je super, že se znáte jako takhle mezi ročníkama, přijdete na přednášku a vlastně přijde mi, že asi vždycky tam prostě někdo z toho PKčka je, takže jako víte, kdybyste náhodou na jednu přednášku nějak nemohli, tak kdo vám pošle poznámky a takhle. Takže to si myslím, že je super. A hlavně mě třeba na PKčku se mi líbilo, jakoby, že je to takhle dobrovolný, že poprvé jsem vlastně PKčko zaznamenala na mém seznamováku a pak vlastně byla náborová schůze, takhle to funguje teda vlastně i do teďka, kam může přijít vlastně kdokoliv a zapsat se do jakékoliv sekce nebo více sekcí, kam chce. A není to žádné, že byste museli skládat nějaké přijímací zkoušky, sliby a dělat nějaký kraviny. Což pro mě byla docela výhoda, že jsem byla jako v tom prváku trochu vypleskla a bála jsem se, co to bude. Takže tohle z toho mi přišlo, že je to super, že je super, že tady něco jako PKčko je. A nejenom na komunikaci s vedením institutu a na ty akademické věci, ale právě jako i díky tomu získáte ty kamarády a kontakty. Mm-hmm. Mám tady další dotaz od Andreje Skřivánkové. My už jsme o tom mluvili, ale možná, jestli to oba dva shrnete. Jestli lze při studiu IPS pracovat a mít jiné aktivity? Tak jenom krátce, jestli tě můžu poprosit, Tome. Pracovat se určitě dá. Brigádně 100%. Myslím si, že půl úvazku by člověk taky zvládl. Nejsem si jistý, jak je to s tím plným úvazkem. Jedině, že by to byl všechno home office, aby byste přes den studovali a v noci pracovali. Ale myslím si, že to byste si potom z toho studia moc neodnesli. Takže brigáda úplně v pohodě. Myslím si, že půl úvazku taky. A mít jiné aktivity. S PKčkem je vidět, že těch aktivit máme fakt hodně, ať to jsou nějaký Anet pub kvízy, nebo ať jsou to debaty s Jirkou, co děláme a s ostatníma, takže určitě. Uh-huh. Anet, souhlasíš s Tomem? Určitě, jak už jsme tady říkali, tak já teda mám fakt práci hodně flexibilní, takže jakoby nemůžu nějak jako machrovat, že je to jako levou zadní, ale myslím si, že ten půl uvazek se zvládat jako v pohodě dá. Mhm. Uh-huh. Máme tady další dotaz na výuku jazyků, jestli jsou povinné nebo povinně volitelné. Tak Anet, jestli můžeš začít, jak je to na mezinárodních vztazích? Na mezinárodních vztazích je to tak, že musíte povinně splnit, myslím si, že je to buď dvousemestrální angličtinu pro politology, a pokud byste nechtěli angličtinu, tak můžete si vzít, myslím, že odbornou němčinu, francouzštinu a ruštinu. Možná že se pletu, když tak je to na stránkách určitě. A započítává se to vlastně, to je povinné, a kdybyste chtěli nějaké další jazyky, tak se vám to pak započítá třeba do volitelných předmětů. Právě tento rok bylo nově otevřená třeba francouzština pro začátečníky nebo němčina pro začátečníky, takže to je taky super. Uh-huh. A Tome, jak je to na politologii a veřejné politice? Tam vlastně je povinné splnění angličtiny pro sociální vědy, myslím, ale... Povinně volitelné. Povinně volitelné. A nebo angličtina pro politologii. A nebo si tam jako povinně volitelný můžete zvolit taky z řad dalších jazyků, ať už jako odborný nebo méně odborný. Uh-huh. Uh-huh. Takže já to shrnu. Na mezinárodních vztazích jsou jazyky povinné, na veřejné politice jsou pouze povinně volitelné. A máme tady dotaz další od Krištofa Kalhouse. Jestli je možné v rámci studia na IP získat stáž v Evropské unii, tak možná Tome na tebe. Přes studiu IPS je možné si to domluvit třeba s nějakým konkrétním europoslanci, ale jinak poté, pokud byste chtěl mít jakoby stáž a ne u poslance, tak je potřeba mít nejlépe magisterský titul. I s tím bakalářským to jde, ale magisterský je lepší. Ale ano, jde to. Uhum. A máme tady spoustu zvídavých sledujících. Máme další dotaz od Tomáše Kouby. Jaký je poměr kluků a holek na IPS? Ať tam nejsme mezi samými kluky. Anet? Ale já nevím, no, statistiky tady nemám u sebe. Kolik přesně studuje kluků a holek. A asi, myslím si, že budou kluci v menší převaze, ale není to nějak jako výrazný rozdíl. Uhum.
Já musím za politologii a veřejnou politiku, teda nemám to empiricky ověřené, ale co si pamatuju, když jsme chodili ještě do školy, tak nás chodilo cca 50 a dejme tomu, že chlapců nás tam mohlo být ku 20, víc ne. Dobře, děkuju. A mám pro vás poslední otázku, pokud nám přibydou nějaké ještě od uchazečů a od sledujících. Možná bude trošku záludná, ale představte si, že se můžete vrátit v čase do doby, kdy dokončujete čtvrták, máte obavy z maturity, nevíte, na jakou školu si podat přihlášku, jestli zvládnete přijímací zkoušky. Co byste si vzkázali, Tome? Co bych si vzkázal? Trošku víc spy. A abych se připravil na ty SCIA, protože potom bych třeba mohl studovat i tu politologii mezinárodní vztahy, nevím. A jo, já nevím, já si totiž myslím, že jsem si vybral fakt dobře, ale to uvidím asi až tak za 10 let. A přemýšlím, co bych si ještě tak vzkázal. Asi nic, jako jsem rád, že jsem si vybral tak, jak jsem si vybral, protože kdybych si vybral jinak, tak třeba nejsem tam, kde teďka jsem. A to je konec filozofie. A Anet, co bys si vzkázala ty? Taky úplně nevím, jestli bych si něco zkázala. Já jsem asi úplně nějak jako extra nervy z maturity a z přijímaček neměla, ale jak jsem říkala, tak asi bych si vzkázala, jak se víc naučím na to druhé kolo, abych pak nemusela být zbytečně nervózní, že mě nevezmu. A mohla jsem si to ušetřit, ale taky jinak bych nic neměnila. Znova bych si tu přihlášku na politologie mezinárodní vztahy podala. Máme tady další dotaz. Je na IPS nějaký předmět týkající se statistiky? Ať matematiku úplně nezapomenu. Je to zase dotaz od Tomáše Kouby. Tak Anet, jak je to na mezinárodních vztazích s matematikou? To je zajímavý dotaz. Bohužel se já nechci říct, že to úplně matematika. Je povinný předmět kvalitativní metody zkoumání politiky, kde se učíte pracovat malinko s Excelem, s nějakými funkcemi. A může to malinko zavánět matematiku, ale přímo matematika to není. A to má na politologii a veřejné politice? My tam té matiky máme o trošku víc. Je tam povinná, vlastně je tam povinný úvod do statistiky v letním semestru a potom analýza dat v SPSS v zimním semestru. Vlastně ta analýza dat je navazující. Jakoby pro snažší pochopení tak je to lepší, ale dá se mít nejdřív analýzu a potom si dát statistiku. A ta se přiznám, že ačkoliv mi matika na střední šla, tak tohle bylo trošku těžší, ale dá se to. Jakoby skoro všichni z mýho ročníku to dali a pokud to nedali, tak je protože se na to vykašlali a chtěli si to dát za rok. Což možná taky zmíním, jak je to vlastně s předmětama u nás na IPS. Na ten předmět, když je to povinný, tak máte 3 pokusy a pokud se vám to nepodaří, tak si ho můžete zapsat znova a máte další 3 pokusy a pokud nic, tak máte průser. A pokud je povinně volitelný, tak máte taky 3 pokusy, můžete si ho zapsat znova 3 pokusy, ale pokud ho nezvládnete, tak musíte si zapsat jiný předmět povinně volitelný, abyste měli dostatek těch kreditů za povinně volitelné předměty. Děkuju. To je určitě důležité zmínit, jak je to s kredity a splněním předmětu. Já moc děkuju všem, kteří se vydrželi dívat skoro celou hodinu na naše povídání o studiu na Institutu politologických studií. Děkuju moc Anet a Tomovi, že si na nás udělali čas a doufáme, že jsme alespoň někomu pomohli se rozhodnout, jestli je Fakulta sociálních věd, potažmo Institut politologických studií, tou správnou volbou. Moc vám děkuju a doufám, že se potkáme buď u zápisu do studia, anebo potom na podzim, snad na chodbách fakulty, anebo na našich obrazovkách. Mějte se moc hezky a hezký večer. Děkuju, ahoj. Taky díky, ahoj.